Čau Honzo. Čau. Kdo jsi? Já. No. Aha. Jo. Jo. Ahoj. Čau. Ale máš hezký brejle. Jo, děkuji. Svítící, no. To nemáš to. No, to je podobný, ano. Tady mám ještě to ovládátko na to, ještě to umí blikat. A ještě rychleji blikat, takže tohle je husí na party třeba, no, ještě jsem to teda nevzal na party. Nebo možná jo. Jo, na Silvestra jsem to měl, jo, chodil jsem po Liberci takhle s tím. My posíláme takový ty 13letý kluky, který chodí po Jo, party ne, asi. a mají S tím reprákem a smrt se mnou nemůže vyjevávat, ne, tohle nebude. Jo, to moc dobře znám, no. Můžu spát. A promiň, no. Oči máš jak Harry Potter, a vla... Čau. Ahoj. Dobře ti ten kumbal září, no. Cože? Co? Zase. Co? Proč tam máš tolik světla? Nice. No, jsi svatá, nebo co teď se ti to udělal nad hlavou? No tak já nevím. Ahoj. Nemenuješ se Hynek? Škoda. Já. To fuck. Tak čau, Kájo. Čau. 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 Olá, soy Dora. Tady to mi Dora natočila včera večer. Bye bye. On se zčernal. No něj. To je holka. Jako ven. Ty vole, hustý. Hovno. Dobrý, ne, jako dá se to, ne. Jako... Pohodě, no. Jako dík, no. Jako taky, že? Že máme stejný názor, jakoby, že se rozumíme. Jo, to bych taky řekl. No. Dá se, no přesně, no. Přehnanej seš. Přehnanej, tak to bylo hustý, kámo. To bylo hustý. Já jsem úplně zaskočil, jakože tam došly slova, kdybych to mi došly slova, ale mně nedošly slova, takže... Jo, tak to chápu, že ti nedošly slova, protože ti nedošly slova. Přesně rozhodil úplně, horečka najednou 42,5. Game over, čau. Čau. Zajebal brejle. Děkuji. Co? Děkuji, říkám. Počkej, co? Vypadává mi zvuk, ty tvé hyperx, které fungujou. Jaj, jsem se nafil. A to, počkej. Kdo? Kdo? No kdo?
No kdo? Co? No kdo se ptal, že máš nějaký ramen? No, kdo? No kdo? No kdo se ptal? No kdo? No nevím. No kdo? Jsi opět. Čau. Čau. Bračepka. Co mileš ty Co? Jak jsi mě tam nazval? Říkám dobrá čepka, ty debil. Joha, já jsem slyšela dobrá čupka. Sorry. Sorry. Já jsem slyšela dobrá čupka. No, dobrá čupka, no. Dobrá čupka Sorry, na hlavě. Díky. To máš. Brýle. To jsou ty brýle. To jsou... Brýle. Si říká. Brýle. Hele, nemluv, jo. Justiční stráž. WTF. A dost. Prosím, skipni mě. Prosím. Proč? Nevím, cítím se uncomfy. To mě mrzí velice, ano. Cože? To mě mrzí velice. No nevypadáš. Ahoj. Je, to s těma brýlema. Padle ti sluchátka, kámo. Nevadí, jedem dál. Mluvíš? Ne. Takže kolik ti je? Jo. Takže ti je 14, 15. Čau. Čau. Máš? Mám? Máš? Mám? Máš, no. Já vím. Mám. Zdar. Čau. Chceš holku? No tady na Discordu prodávám. No, jestli takovou. Dobře. Tak čau. Nejseš na kluky, že ne? Ne. Dobrý, pohoda, tak jo. Čau. Dneska ne. A zítra? Možná. Sestav. Dobře, tak jo. Ani nevím, ale na tom prvně bylo přes 40 000. 40 000 a bylo... A ty jsi veterina, ty vole. No jo. Cože? Jo? Co? No, ano, co? Cože? Co? Budeš Jo. hulit? Jo? Hej, hulíš? Ne. Proč? Jo. Cože? Jo? No jasně, tak si myslím, že jo. Ne. Co? Co? Fotra hulíš, ne? Ano. Jo? Tak čau gay. Čus. What the fuck? To neuděláš. To... Máme... Pojď. Už to... už to mám, ano, let's go sem. Zajíc, let's go. Taky f***či, jak kde byl. No jistě.
postav. To je... Nečum. Co to máš? Ty je fakt otravnej. Tak povídejme. Díky, že jsi to dokoukal až sem do konce. Pokud se ti video líbilo, tak dej like, odběr, zvoneček. A nezapomeň sledovat na sociálních sítích. A pokud se ti jakoby fakt to video líbilo, tak samozřejmě se můžeš kouknout na ostatní videa, které vidíš někde tady. A někdy streamu na Twitchi, takže Twitch TV, /Svěťa, yes. Čekám tě tam. Čus.